Další Minecraftový video. Nazdar, nazdar lidi, tady je Skymax, jaká ředitel Vápenky, jaká polem polo, ale jmenuji se Martin, teď jsem to zapomněl na chvilku dokonce, tyhle, cože? No to je jedno, helejte a říkejte mi, jak chcete, a vy si určitě říkáte, kde jsou další videa, helejte, a to já vám hnedka řeknu, já zrovna jsem tady na Gitcraftu, zrovna jsem si ulovil mapu, počkej, já vám ji neukážu, ne, vlastně já vám ji můžu ukázat, zrovna jsem si ulovil level 3 mapu, tak já jdu ulovit. Já jdu najít a přitom vám dám takový update jakoby ohledně... Oh, frame drop. Ne, dobrý, není. Přitom vám dám update jakoby... Proč, kde jsou videa, tady tohleto a znáte to. Čekejte, já vždycky nevím, jestli to je O nebo T, nebo teda nula. Je to, bude to, po co, že to bude nula, ale... Bude to 0, 2, 6, C, 2, 7... Fail. Nebo něco, tak to bude jinak, tak to bude. Já jsem tak línej to kontrolovat, jestli to mám správně napsaný, tak je to O. New direction added. Boom. Jop. Takže tam tudy. Máme tady tohle. Jo, máme tady příčka. Takže, já jsem byl nemocnej. A to dvakrát za sebou. A kvůli tomu, že jsem byl nemocnej, tak jsem neměl kapacitu energetickou ani hlasovou, abych mohl dělat další věci. O to si nemyslete, jako že žádný nebudou. Jako zrovna teďka, pokud to všechno dobře dopadne, tak snad ještě dneska, nebo já teda nevím, kdy tohle to uploadnu, jo. Ale by teďka mělo vyjít nějaký další video. A hlavně teda, samozřejmě, ono to jako... Ono to vypadá, že se nic neděje, že jo, když na kanálu nic není. Ale já urputně makám na dalším... Na dalším songu Minecraftovým, fakt, ale jako jo, ale ono se to nezdá, já to prostě chci mít, aby ty věci byly prostě dobrý, a aby byly dobrý, tak ono to fakt zabere jako čas, a hold to trvá, a znova říkám, že přes týden prostě nic, já prostě přes ten týden, ne, tak já se trošku jako vymlouvám, já se samozřejmě, že bych si jako mohl ten čas jako trošku líp jako rozvrhnout, ale to bych musel nebejt tak línej a umět s tím časem nakládat, no a to já prostě neumím, to já neumím. Jinak kdyby náhodou nikdo z vás nevěděl, tak na Gatecraftu, když držíte v ruce pírko, zmáčete prej čudlík, tak vás to poskočí takhle, což bude teďka zrušený, protože za chvilku bude Magic Update, ve kterým se to celý udělá jinak, tady už budou na ferovku ty vlastně kouzla a tady ty tričky, to bude pecka, těším se na to. A taky, kdo neví, tak na Gatecraftu, když máš ten fishing rod, jak je to česky, cože? Ty vole, jak to, že to nevím? No já to vím, samozřejmě, rybářský prut, no ty vole, ho. Tak si s ním můžete ulovit, že ryby, mimo jiné, ryby. A nebo třeba něco dalšího, třeba různý bordely se tam válejí většinou. Ale hlavně taky mapu, že jo, a potom vylovíš tu mapu, tý mapy máš napsaný něco, je to level 2 nebo 3. Ty jedničky většinou, když vylovím, tak po těch ani nejdu, jako mě, protože tam jsou prostě hrozný nesmysly, já jsem tuhle prostě šel dokonce pro level 2 a to jsem prostě šel proto ani nevím jak dlouho a bylo tam jako úplný prd, prostě tam byl nějaký prostě golden krumpáč, jo, něco takovýho a leather kalhoty, prostě úplně to je rage quit z toho. Hej, to je pěkný tohle, jak to takhle teče z toho, taková, no, bylo by to ještě pěknější, kdybych to dokázal vylíst. Koukám, že už tady někdo lezl. No, takže já vždycky beru jenom levely 3, my tři bratři, levely 3. Jako. Čeče, ty vole, tvoje ta džungle, tvoje, já nevím, jak to máte vy, jo, ale as far as I know, tak to, víte co, no, o tom přesně mluvím. No, smooth fighting v džungli, ty vole, prostě v džungli se to kouše trošku víc, nebo je tady vždycky frame drop, když člověk natáčí, že jo, tak počítač úplně vždycky z toho funí.
říká, ne, já už nechci, prosím, já ne, nenatáčej Minecraft a nehraj ho zároveň, už je to tak hrozně náročná hra, koukni na tu grafiku, jak je promakaná, že ty stíny, ty shadery, tohleto. A no, a takhle, ježiš, já to prostě nechápu, když to určitě šlo naprogramovat nějak jako líp, jo, já se teda v programování vůbec, ale vůbec nevyznám, jo, ale podle mě, no ne, to je jedno, to je jedno. Si Far Cry 3 si rozjedu na ultra na svém notebooku, ale Minecraft prostě ten notebook takhle nefuní, ani, on to tady samozřejmě není slyšet, jo, ale prostě ten úplně teďka prostě tady funí prostě z posledních sil. Bože. Jo. No a tak, no. Ty vole. Ty, jo, přičemž já teda nevím, jak vy, ale jo, samozřejmě ještě taková technická, že jo, proč není Gatecraft 1.5 nebo 1.5.1? No to protože, že jo, má spousty vlastních autorských pluginů a to trvá, než se to přepíše, že jo, než to Gekon přepíše zase, aby to fungovalo v těch novejch. A ty vás nemůžu pomoct, ale ty v poslední době Minecraft, ty mě to tak hrozně baví, jo. Úplně prostě člověk tam staví, že může si bude postavit, co chce a může prostě tohle a tamhle, to úplně tam je volný, jo. Zatímco v tom reálném životě prostě nemůžeš nějaký ty věci dělat, jo, tak v tom Minecraftu si můžeš dělat úplně cokoliv. To je hrozně, jak takhle utíkáme z té reality a nemíš toho, abychom žili správně, tak si tady žijeme v Minecraftu. Ty to trvá nějak hrozně dlouho, tak jsem musel ujít prostě 150 milionů kostiček. No teda jako já jsem nemusel nic, že jo, já si tady sedím za kompem a to zatímco ten, tyhle, to by bylo krutý, kdyby tady tenhle ten, jinak to jsou Featherfalls a Protection boty a Aspiration a co je to druhý? Protection, já nemám Aqua Infinity, aha, interesting. To by bylo zajímavý, kdyby ten panáček se nějak jako měnil podle toho, jak dlouho hraje, že by mu třeba rostly fousy nebo a svaly a podle toho, jak moc svaly na rukou podle toho, jak moc kope a mlátí a svaly na nohou podle toho, jak moc chodí, já vůbec nevím. A počkej, ale Martine, teď to máme v reálném životě, to jsme my to takhle máme. No jo, ale to není taková zábava, když to musíš hrát každý den povinně, Minecraft si zapneš jenom, když ho chceš a to je prostě úplně v pohodě, jo, tam žádný stres v tom takhle nejistý, dobrý. No ne, tak to jsou tady moje takový to klasický dilema, jakože typ, ne, nic, já už to nesmím, musím to říkat, to je jedno, prostě, ne, budu, cože, ne, vůbec nic. No, takže tak, ale teď už zase nejsem, takže teď už zase budou videa a budou i songy konečně, protože ono se to nezdá, ale ono to je jakoby těžký to jako připravit všechno. Ono potom jako třeba jako natočit a sestříhat a tak dál, jako to už, to třeba ani tak jako, na samozřejmě je to těžký, tyhle, teď to, že Minecraft ukrál, to jsem, ty vole, to jsme dělali hodně dlouho, ale jako vůbec jako to vymyslet všechno, jak to udělat, jo, to je na tom těžší. Pěší. Prší, no, se moc nerýmuje. Jinak jdem hrát. To taky bude všechno, až tady zase budu mrtvej ze školy, tak to bude další hromada těl. Někdo psal, měl by si založit Facebook, ale já mám Facebook, Skymax má Facebook, normálně, když běžte na YouTube, na můj profil a tam je v odkazech Facebook, v odkazech je odkaz na Skymaxu Facebook, takže jako tam feel free to jako join. Já tam čas od času něco napíšu. Teď jsem tam toho moc nedělal, protože v poslední době já jsem toho měl hrozně moc, nebo jakoby ani jsem toho tolik moc neměl, já jsem spíš znáte to, jak jako máte udělat nějaký věci a úplně se vám do nich jako nechce a vlastně klasika. No dobrý, tak teď nevím, co se stalo. Až tamhle, jo. Počkejte. To si tak, to si tady ty poslední těch pár, to je nádherný tohle. To je nádherný, já si nemůžu pomoct, mi se tohle to prostě fakt líbí. To bylo jako, jak asi by, když by takhle plaval v té vodě, tak jak by u toho, a, počkej.
jsme u toho, vidíte tu šipečku, já jsem tam nevidět, kam se koukám, že logicky, ale vidíte šipečku na kompasu. Aha. Jo, tak je to tady, tak buď je to nahoře. Jsem to úplně přehlíd. No, ono to je tady nahoře, já nemusím jít nikam kopat, no to je pohoda, co tady máme. Ty vole. Water bucket, špong. Ano, takže level 3 prostě se má i to, já se aspoň vezmu tu truhlu sebou, ne, když už nic jiného. Ne, já ji nemůžu ani, ne! Ne! Dobrý, tak máme tady, čekej, já se to bojím placenout, ne, já nemám ani silk touch, co? Jo, tak, jako, ano, samozřejmě šponka jako není nějak jinak získatelná, pokud ti nemůže vypadnout na Blaze Bridges, nebo nemůžeš ji vytáhnout z vody, nebo ji nevyobchoduješ, ale jako jinak je ti k hovnu, že jo? No nic to. Tak, tak jo, no, hele, tak to byl neúspěšný treasure hunt a nějaký update. A to, a nebojte, videa zase budou. Nebo jakoby jsou, ale znáte to. No nic, ale. Nic, ale. Tak jo, mějte se zatím če, jak drží tu hovu. Kdyby s ním šlo třeba něco aspoň umývat, a to je jedno, ne. Nic, ale. Tak jo, hele, zatím, mějte se zatím, čau.